Pane Odvárko, jste tady, jste, tak tohle drží aspoň. Tak, a teď se podíváme tady na nějaký zprávy. Tohle, prosím vás, je zóna, která je nově udělaná. Tam můžete jezdit na těch koloběžkách. To je takový. Tohle je dotazník ze školy, o který jsem mluvil, takový dotazník. Měsíční sebehodnocení žáka. Nakresli nebo napiš, co nejčastěji děláš. O přestávkách peru se s Lukášem. Máš osobní cíl z měsíce října, jaký odejít ze školy. Plnění cíle tedy tohoto odejít ze školy se mi daří, dvojtečka, ne. A učitel nebo učitelka k tomu napsala, to je dobře. K dosažení cíle ještě potřebuji a student napsal 7 let a půl. A učitelka napsala, nebo učitel, vydrž. Takže, jak jsem říkal, jsou na tom stejně. Tak, tady prosím vás, kdybyste nevěděli, zákaz spaní a bydlení v divadle. To platí i tady, jo? Takovej nápis. Prosíme, neplivejte žvíkačky do pisuárů, mají pak divnou pachuť. Tahle to je, prosím vás, děti, nažeňte teď do postele, protože tady je ocásky s velkým kusem prdele, přímo na obchodě. Taková nabídka uzenářství. Ahoj Ježíšku, pod stromeček si přeju velké bílé auto na ovládání a nějaké Lego. Děkuji Lukášek a tady je, ahoj Lukášku, letos Vánoce bohužel nebudou, nestihl jsem přejít na EET. Ježíšek. To je taky dobrý. Vozíčkář nedostal peníze na bezbariérovou koupelnu, kdyby ji zboural a postavil znovu, dají mu je. To je, jak jsem říkal, to jsou ty formuláře, to je ta byrokracie, která je až nelidská. A ještě to je všechno. Tak to je všechno. A já jako fanda na dopravní značky vám tady ukážu jednu z pražských Krkonoš, prosím vás, jenom abyste viděli. To je zákaz vjezdu dvakrát nad sebou, tady a tady. A nevím, který šlendrián způsobil, že to není ještě tady a tady. Jo, ono i to dopravní značení, jako by o nás něco vypovídalo. Měli bychom se na to začít soustředit. Ale to už je teď. Opravdu všechno.